zástupce z města Děčín. Jehož jméno je Lukáš Nemo Pumr. Dámy a pánové, do klece přichází Lukáš Nemo Pumr. To, o čem ty jsi mluvil, tam se může stát, že přijde jedna rána a zabalí to, ale oba do té přípravy dali dost, oba si prošli tím, co zažívají profesionální zápasníci. Když by se někdo zeptal obou aktérů, jak vlastně jim pomohl ten projekt do 30 v kleci, protože samozřejmě to také bylo sledováno i na sociálních sítích, tak třeba Lukáš Pumr, kterého už máme v kleci, tak říkal, že mu to pomohlo hlavně v disciplíně, což tedy samozřejmě je jasně znát a je to prokázané, a také zlepšení fyzické zdatnosti. Ale řekl, že jsou z toho i samozřejmě smíšené pocity, protože pochopitelně, jakmile děláte něco, čemu je věnována velká pozornost, tak musíte počítat s tím, že budete mít nejenom své fanoušky, ale také hejtry, což už Lukáš Pumr rovněž zažil. Je to něco, s čím se člověk musí naučit pracovat, protože v dnešním světě počítačů a internetu je to prostě tak, že máte lidi, kteří vám fandí, a máte lidi, kteří vás nemají rádi, i když vás vlastně ani neznají, ale patří to k tomu. A Jaromír Knechtl něco o počítačích ví. 29-letý bloger, velmi aktivní na sociálních sítích, věnuje se grafice a marketingu a nebojí se psát hodně sebevědomě, a on velmi dobře zná, co to je mít své hejtry, a vůbec mu to nevadí, naopak velice rád provokuje. On hodně zhubl, když si vážil až 120 kg. Jeho kamarádem, kromě jiných, je také dnešní hudební host, který vlastně otevíral celý večer El Niño.
No a jeho kamarádem je také člen dnešního hlavního taháku Murat Eldarušev, který tak nepřímo i může za to, že si to Jaromír Knechtl zkusí, protože oni se vždy baví o bojových sportech. A když říká Jaromír Knechtl nějaké své názory, samozřejmě myšleno s nadsázkou, tak Murat mu vždy říká, hele, ty nemáš do toho co mluvit, protože jsi nikdy nebyl v kleci, nikdy jsi nezápasal. On říkal, teď už mi to říct nemůže, po tomhle zápase už mi to říct nemůže. Ale ta zkušenost se nedá ničím nahradit, opravdu můžete mít i nějaký názor na to, co se děje, můžete mít i dobré oko, ale dokud na vlastní kůži nezažijete ten tlak ze všech stran, z diváků, z té přípravy, to, že víte, že váš soupeř se připravuje, máte datum toho zápasu, je tam tolik elementů, které chodí v hlavě každému zápasníkovi, že ta zkušenost jako taková se nedá absolutně ničím nahradit. Jaromír Knechtl má motto pro tento zápas. Vytrvalost je víc než talent. Mají to členové jeho týmu i na zádech. Tak uvidíme, kdo byl vytrvalejší v té přípravě, kdo se i psychicky lépe připravil na tento souboj. Lukáš Kumr se i věnoval mentální přípravě, měl mentálního kouče. Teď to oba dva musí prodat přímo tady. Tady už opravdu žádná zpátečka, jak se říká, není. No a ten nástup byl velmi rozdílný. Kumr to vzal motivačně, tvrdě, tváří se jako zabiják. Knechtl se zatím baví. Uvidíme, jestli toho démona teprve zapne až těsně před zápasem. Má k tomu důvod, že je Sokolí Karlových Varů, takže tady bude mít své příznivce. Jehož váha je 83,9 kg, věk 30 let a je to jeho první životní zápas v kleci. První zápas bojovníka, jehož jméno je Lukáš Nebo Kumr. Na druhé straně Červený roh. Váha 84 kg, věk 30 let. Zástupce Elite Fight Club Conor. A jeho také první zápas v kleci. Hlavním rozhodčím zůstává Ondřej Petr. Pojďme na to, spoustu emocí, které vzbuzuje tento zápas na Fight Night West 5 s podtitulkem Bitva o Vary, teď je to i bitva o respekt. První profesionální zápas pro oba dva borce, kteří nikdy nezápasili, ani jako amatéři. No, Knechtl brada hodně nahoře, ale trefil první tu pravou. Dva dobré low kicky od Kumra. Kumr vypadá lehký na nohách. No, oba to mají hodně otevřené, oba stojí relativně hodně blízko u sebe. No, normálně si myslím, že by o ten půl krůček byli zápasníci zkušenější od sebe dál. A museli by zkracovat větší vzdálenost, ale vidět, že si to kluci prostě přišli rozdat a stojí u sebe blízko. A bude to kdo z koho. Pěkná kombinace od Knechtla. Kumr se rozhodl hodně okopávat do předního. To byl dobrý kontrol Knechtla. A hlava se úplně zalomila. Kumrovi hodně padá ta levá ruka při tom low kicku, takže Knechtl to okamžitě využil a znovu to využívá. A pozor, tady je právě ten případ, o kterém jsme mluvili, jakmile dostanete první jeden nebo dva ostré údery, tak tam se rozhodne.
zdali budete chtít pokračovat dále a půjdete tváří v tvář svému soupeři, nebo se otočíte zády. Knechtl zatím hodně pozorný. A není tam žádná nevraživá rivalita. Přestože oba do toho jdou velmi tvrdě, tak mají k sobě respekt. A znovu tvrdé rány od Knechtla. Pěkný jab. No, hodně atraktivní zápas zatím pro diváky. Dobrá kombinace od Knechtla a Pumrovi se už moc nechce, alespoň to tak vypadalo před pár vteřinami. Knechtl tam skvěle časuje ty low kicky na tu zadní pravou. Sice vidíme, že při tom úderu mu padají ruce dolů. Je to hodně přestřelka, je to hodně divoké. Ta syrovost s obou úplně čiší, ale dávají do toho všechno. A to se cení. Diváci to cení určitě. A ženou Knechtla dopředu. Ten opět trefuje. A věří si. Tak Knechtlova pravá nachází cíl velmi, velmi často. A teď tam reklamuje Knechtl iPoke. A je tím teda opravdu hodně rozhozen. A tady i ta zkušenost, protože vypadal trošku zmateně, co teď se teda děje, co teď má dělat. A nevypadá to úplně dobře. Tak to by byla velká škoda, kdyby se musel ten zápas ukončit tímhle způsobem, protože ten duel byl velmi atraktivní. Jdeme ještě lékařskou kontrolu. Rodina Knechtla, který se snaží reagovat na prst. A vypadá to, že se bude pokračovat dále, což je dobře. Rozhodně to nechce vzdávat, ale potřeboval trošičku na oddech. Aha, vidí, přesně řekl, vidí, kolik vidí prstů, vše v pořádku. A můžeme pokračovat. No. Ještě bych nebyl úplně tak pozitivní o to, ohledně tohoto. A Pumr si myslím, že by toho mohl hodně využít. No, Pumr si taky dost oddechl, protože tam ten tlak byl, těch pravých bylo trefených dost. Pěkný jab od Knechtla. Znovu se chytil. Jakmile se mu podařilo trefit Pumra, tak to oko jako kdyby už zapomněl. A ta levá teď pracuje dobře Knechtlovi. A na noha už začíná být slušně okopaná. Výborný levý hák. A Pumr se tam zastavil u pletiva, Knechtl za ním doběhl. Pumr ruce dole, nevím, co tím úplně sleduje. Ale tohle už mu dost nechutná. A Knechtl do toho může šlápnout, ještě má minutku do konce tohle kola. To je hodně času. Vzhledem tomu, jak ten zápas vypadá, jak probíhá. No, zatím Knechtl prokázal mnohem větší přesnost a chuť. A Pumr bude muset najít v sobě duši bojovníka a překonat tenhle ten těžký okamžik. Půl minuty do konce prvního kola. Knechtl tam stále trefuje zadní. Pumr přestal kopat. Ty kopy mu šly asi nejlépe v tomto zápase. No, ta vybarvená noha Knechtla o tom mluví za vše. To je samozřejmě jedna z věcí, která v tom omezeném čase úplně nejde tak natrénovat. A to je to, že s časem si ty nohy zvyknou, máte je okopanější. Tak uvidíme druhé kolo. Už to vypadalo, že Knechtl půjde dopředu a zasype tam Pumra velkými údery. No, zmiňovali jsme při nástupech onou fyzickou kondici, která je samozřejmě velice důležitá, protože když nemáte zkušenosti, tak nevíte,
Teď si máte ideálně rozvrhnout právě ty útoky, tak abyste se příliš nevyšťavili. Ale já myslím, že fyzička na obou stranách vypadá docela slušně. Knechtl samozřejmě teď bude nabírat síly, byl aktivnější. Ta noha si myslím, že ho pomalu začne zlobit, protože to slušně oteklo. Je to vybarvené jako duha, ale spíš teď je míč na straně Pumra, aby udělal něco s tím zápasem, protože se to někdo vyvíjí dobře. Pumra říkal, že je pro něj největší vzor Jiří Procházka, se kterým se povolal. Tam ještě bude potřeba utřít tu část, kde Lukáš Pumr stál ve svém rohu, protože by to tam v kombinaci s těmi reklamami hodně klouzalo. My jsme to viděli v těch předchozích zápasech, že je tam takové kritické místo. Tak ještě napomínání tady od Jakuba Millera, který je v tomto zápase bodovým soudím a přišel především za týmem Jaromíra Knechtla, tak aby ten trenérský tým nestál při zápase. A jdeme na to. Třetí kolo, Pumr to zkouší otvírat. Hodně minul. Knechtl si tam vyměřuje svoje údery. A znovu perfektně trefil. Teď škoda, že se Knechtl zastavil ve chvíli, kdy se zastavil Pumr. Ale zároveň svým způsobem cením to, že se nevyblázní a pořád dělá to, co ho dostalo do tohle bodu, je trpělivý. Často právě zápasníci na této úrovni nebo při prvním zápase vidí, že trefí svého soupeře a okamžitě s tím chtějí něco dělat. Knechtl ví, co mu funguje a pokračuje v tom, zbytečně se nežene za tím finishem. Ale pokud to vydrží dělat to, co doteď, tak on přijde sám. Ale teď trefil dobře Pumr trošku. A ještě Pumr. Tvrdá zadní, Knechtl se otočil a Pumr jde za ním. A je konec. Ondřej Petr ukončuje tento zápas. Lukas Nemo Pumr nakonec vítězí, i když to vypadalo, že právě on bude poražený, ale ta dobrá zadní mu hodně pomohla. Tak to byl comeback jako blázen. Dlouhou dobu dostával Pumr bití, pak tam poslal jednu ostrou pravou a otočil tenhle ten zápas. Tak pojďme se podívat na tu Pumrlici od Lukáše Nemá Pumra. A tady to, jak se otočil Knechtl zády, to bylo špatné. Tak autor tohoto projektu do 30 v kleci si může gratulovat, že to dokázal a rovněž také může věnovat vítězství své mamince, která dnes slaví narozeniny a která se původně ani nechtěla přijet podívat, protože byla vystrašená celkem logicky. Michale, jedna věc. Před tímhletím gala večerem si možná spoustu lidí říkali, že tohle je takový gimmick, že tohle je něco, co do toho sportu nepatří, že to bude nic moc, dva kluci těsně před 30, co teprve začali trénovat a profesionální zápas, ale zatím to byl nejlepší zápas tohle večera. Podle emocí a reakcí diváků 100%. Předává zástupce společnosti Xtreme Hobby pan Zbyněk Koralčík. Tak já poprosím ještě vítězného Lukáše na krátký rozhovor. Luky, jenom co si tady užiješ svůj slávu,
poprosíme nějaký ručník. A hned poté si tě vyzpovídáme. Luky, ty jsi mi před zápasem říkal, že tento zápas byl v rámci projektu Do 30 v kleci. Já se tě jenom zeptám, protože mnozí z nás neví, o co šlo. A samozřejmě velký respekt tobě za to, že jsi absolvoval tento těžký zápas poprvé ve tvém životě. Jaký to byl pocit a můžeš nám něco krátce říct o tom projektu? Nevím vás všichni lidi. Děkuju za podporu. Pro mě jenom pro všechny je to úžasný. Stáhnout si takhle na dno, je to masakr. Už to vážení a tady toho, myslím si, že oba dva si zasloužíme respekt. A tady ten projekt jsem dělal kvůli tomu, že jsem chtěl lidem ukázat, nejenom ve sportu, ale v životě, že já jsem se sebral ožralej na baru a rozhodl jsem se udělat tady ten projekt. Oslovil jsem Jirku Procházku a tak dále. Kluci mi pomáhali se připravovat na tady ten zápas. Jsem rád, že to vzal Míra, že jsem dostal možnost od Fight Night West a mohl se to uskutečnit. Já bych to říkal asi strašně moc, ale každopádně obrovský respekt. Popravdě trošku jsem Míru podcenil, takže jsem taky dostal přes zubu za to. Takže to se stává a já doufám, že díky tady tomu zápasu si třeba vybojuju zápas druhej, ale ve vyšší váhovce lidi, a tady to už nechci nikdy podstupovat, to jsem čtyřku. Díky, díky vám všem. Dámy a pánové, Lukáš Nemo Bubr! Já nevím, jak se cítíš, můžu udělat taky krátký rozhovor s tebou. Dámy a pánové, Jaromír Knechtl. Jaromíre, já se tě zeptám na to samé, ty jsi byl také součástí tohoto projektu Do 30 v kleci. Dobře, počkáme. Co si o tom myslíš, jaké máš pocity, byť si jakoby dopadl tak, jak jsi dopadl dneska, může se to otočit příště, každopádně velký respekt tobě za to, že jsi byl poprvé v kleci. Mohl bys nám něco také osvětlit ohledně projektu? Zdravím všechny. Chci všem moc poděkovat, protože co chci říct je to, že jsem nebyl oblíbený, byl jsem šikanovaný, každý mě mlátil, nikdo si nemyslel, že něco dokážu. A když přijdu po 5 měsících přípravy na svůj první profesionální MMA zápas a faní mi celá hotel, tak chci říct, že je to hezký pocit, myslím tím osobní, nemyslím tím sportovní, takže byl to skvělý zážitek. Já nejsem MMA zápasník, připravoval jsem se nebo dělal jsem to dohromady 5 měsíců. Přijal jsem tu výzvu, jsem za to šťastný, dalo mi to do života hodně. Hlavně fyzicky a děkuju všem, že jste tady byli a podpořili jste nás. Děkujeme moc. Dámy a pánové,